Ale teď to natáčím, tak tam skákejte jak chcete, hlavně mi nevohojte volové, vole. Ale to zachytí všechno. Teď je video, vole. Tak pojďte, pojďme hned, vole. A dáme trojku, chlapi. Chlapi, dáme trojku. Pojďte, nerozběr si hubu. A jeden. A druhý a třetí, no jo. A já jsem mokrý jak debil, ty vole. Tak to tam lezeš. Až to uviděj ty vaše polovičky, ty se s tou neserou, ty. Nemůžeš takhle vysílat úplně veřejně. Hodím ho tam, pojď. Chlapci! Už tam to hodí kapy. Jdem se zaustat. Koukej. Chlapci, v pondělí to letí na netu. Tady se holky koukaj. Nestrkej do mě, nebo uklouznu. Ten foťák je dražší jak vaše auto, ty vole. Ty vole, se prolamuje. No tak jdi do prdele, nebo se propadne. Počkej, já fotím, ne, já nahrávám, nech to. Nech to, oni hodí, nech to. Takže pánové, máte tady ještě Pust ten foťák. Máte tady ještě Pokornýho. Pust ten foťák. Ještě Pokornýho tady máte. Počkej, pust to. Miláčku, máš tady Láďu. Já vemu jeho foťák. Miláčku, máš tady Láďu. Láďo, pojď. Zachránil jsem cigaretu a brýle, jsem hodnej. Všechno na druhé straně. Láďa utíká. Už to mizí. A ne, já tady nemám co na sebe. Všechno! Taky slíkněte, nechte ji slíknout. Všechno tam jde. Počkej, ona nemá, opravdu to má. Telefon to je jediný. Rychle. Ale rychle, máš se trošku. Denisa, jo. Nebo tam jde. Nebo tam jde. Jdi nohy. Je tam. Miláčku, najdi Pokornýho. A máke to ty. Ne, já mám foťák, vy blbci. Jděte do hajzlu.